Zase mi pípá mobil a v troubě černá pizza. Máma je duchem v práci, to je ta moje hrozná skica. Slyším jen mami koukej a já jen za chvilku. Místo teplé večeře vám servíruju pracovní chvilku. Vím, že to někdy vypadá, že vidím jenom čísla, že mi z toho běhu už trochu uniká smysl. Ale Jiří můj muži, i ty můj velký Jirko a naše ty mejkovy, moje drahá sbírko. I když koukám do monitoru a vypadám jak stroj, moje láska k vám, to je ten největší zdroj. Jste pro mě vesmíry, když nestíhám pusu dát, to se teď o Vánocích bude muset narovnat. Jirkovi je 14, ponožky hází pod postel. Ty mejce 11, brácha je u hlavní nepřítel. Když se hádáte o koupelnu nebo o poslední čipsy, souseda si myslí, že natáčíme akční klipy. Trapných chvilek máme dost, to se prostě stává. Hlavně když máme cool, hlášky trapně dává. Ale já moc dobře vím i přes ty vaše scény, že byste dali ruku do ohně za rodinné členy. Teď ale přijdou Vánoce a slibuju vám všem, že ten pracovní notebook vyhodím oknem ven. Dobře jen zamknu hluboko do skříně, budeme spolu koukat na pohádky a jíst. Pod stromečkem jsou dárky, co jste si chtěli přečíst, a věřte, že tam toho pro vás máme mnohem víc.